Vylezte ven! No tak prosím, přejete si? Paní Hornová, není u vás Béďa? Co prosím? Ty děvko skurvená! Kam leze? Pojďte ven! Hornová! Béďo! Paní Hornová. Dobrý den. Dobrý den. Paní Hornová, není u vás můj Béďa? To bude zřejmě nějaký omyl, asi jste si nás s někým spletla. Ne, to není skoro... omyl, to jste vy. Teda dneska vypadáte trochu jetěž, ale včera jsem vás viděla s mým manželem u Stefana. U Stefana? Vy máte ale takový štěstí, paní Hornová, co já jsem se ho naprosila, aby mě tam vzal. A víte, co mi vždycky řekl? Že to je hrozně drahý. No, tak pro vás, ano, chápu. Teda, ale ty svíčky dělají neuvěřitelné věci s obličejem. Ale jestli vy mě překvapujete, tak Béďa mě teda naprosto udivuje. Ale jaký Béďa? No, protože na takovýhle paničky. To on teda normálně není. Prosím? No. Máte tady pastu u pusy, to si možná sundejte, to nevypadá hezky. Na druhé straně. Béďo! Nekřište tady žádný Béďa není. No jo, ale když on mi před chvílí volal, že je v Brně, tak já jsem si myslela, že je tady u vás. No tak jestli tady není, tak se ale možná brzo přijde. A nebo je tady někde schovaný. Co? Já opravdu znova opakuji, že nevím, o čem mluvíte, je mi to velice líto a nemohu vám nějak pomoci, takže... Paní Hornová, naschledanou. Nechte těch keců.